Do mrdálí, vole. Proč jako, vole? A vyslíkat se ani nemusíte. Chvíle, vole. A to už jste staří dost, ale jenom tak jako prostě... Zkuste se pohladit, no. Zkusíme to. Tak dík, Honzo. Leníte si to dole. Ale ty jádry byste měli, aspoň dole byste měli rodit. Jo, to zase je lepší, no. On by ti Mikuláš připravil. A když tam stala bude Pepa, myslíš, že to bude jako dobrý, nebo ne? Ne, Pepa si tam nechte, až to budete dělat vícekrát. Ne, jako, že by nás jako podpořil jako spirituál, Quintet. U kam je Pepana, vole? Víme, o koho je řeč, vole. Tady Pepa, vole, Pepa z Dubňan. Pepa Matušina, vole. A že by se tam k ním přidal i Pavel. To by tam byli oba dva, ale... Jo, a pak budeš mít takový pěkný pocit. A hlavně, až ten pocit bude jako vrcholí. Pepa s Pavlem. Tak se toho nelekní. Musíš to nechat v té pasklince. No tak se dělají děti. A pak už stačí jenom čekat. Ty jo. Tak z jara si vyroste ozím.